Tak, dobrý den, vážení diváci. Jak vidíte, mám na sobě roušku, ale v té roušce by se mi špatně mluvilo, protože se mi špatně mluví. Ale je důležitá proto, abychom nenakazili sebe ani blízké a abychom je dnes opravdu nosili. A dnešní rozhovor je netradiční v tom, že probíhá po Skypeu a mým hostem v dnešním rozhovoru je Matěj Lajsal, můj oblíbený pedagog z vysoké školy a zároveň profesionál v oboru péče o seniory a pomoci seniorům v organizaci ředitelem. Tak já vás zdravím, pane Lajsale. Dobrý den, Lukáši. A jelikož já jsem z oboru péče o seniory, tak jsme se s panem Lajsalem dohodli, že bychom dnes podebatovali o tom, jak poradit seniorům, jak se mají chovat v dnešní vyhrocené době, jak je uklidnit, aby nemuseli mít strach, tím pádem jak vás uklidnit, pokud jste seniorského věku jako moje maminka, tak se na nás prosím dívejte, budeme se vás snažit zbavit zbytečného strachu, ale zároveň vám předat takové informace, které vám budou k něčemu. A zároveň vám chceme zhruba popsat, jak by se situace mohla vyvíjet a co je dobré dělat pro to, aby kdyby se nevyvinula dobře, tak abychom na to byli všichni připraveni. A ještě dodám prosím vás, že samozřejmě budeme mluvit i k pečujícím a zároveň i ke kolegům ve službách, v pečovatelských službách, domovech pro seniory, v osobních asistencích, ve službách, které se prostě věnují pomoci lidem, kteří jsou doma, a nebo kteří jsou v péči různých domovů a pobytových zařízení. A chceme jim tímto vyjádřit podporu, protože dneska se na ně moc nemyslí a myslím si, že si zaslouží velký dík. A to nejenom od nás dvou, ať my jsme v tom oboru, ale i od veřejnosti. A myslím si, že veřejnost v tuhle chvíli zrovna chápe tu tíhu situace. Takže dívejte se na nás. Pane Lejsale, prosím vás, jak dnes vypadá situace ve službách? Jenom dnes je pondělí kolikátého, jenom abych to nějak zarámoval, já jsem si vypnul telefon, tak teď nevím datum. Jak dnes vypadá situace ve službách a jak vidíte prognozu do následujících zhruba 3 týdnů, kdy se říká, že to má nějak kulminovat tam, ta epidemie? Dneska máme 16. března, jsou 4 hodiny odpoledne, všichni jsme si vyslechli nařízení vlády o omezení pohybu a já myslím, že to dobře vystihuje podstatu toho, co se děje v sociálních službách. Ten cíl je asi základní jeden, a to snížit počet setkání lidí fyzicky blízko sebe, tak aby se eliminoval přenos toho onemocnění z jednoho člověka na druhého. V domovech pro seniory, což je jedna ze služeb, kterou poskytujeme, tak tam ten mechanismus snížení počtu lidí, kteří se střídají v péči o klienty a kteří přicházejí na návštěvy, tak ten už spustila vláda zákazem návštěv, takže v tuhle chvíli i my děláme maximum pro to, aby se u klientů střídal pokud možno omezený a stálý tým, který dobře ví, a já jsem za to vděčný, co jsou praktické kroky k tomu, aby předešel přenášení nákazy, ať už je to dezinfekce rukou, převlékání se, když přijde zvenku, byť to někdy může znamenat několik převlékání za sebou, pokud potřebují během dne z nějakého důvodu odejít ze služby ven a zase se vrátit. Takže to je něco, co běží v domovech pro seniory a tam zatím myslím, že všichni usilujeme o to vytvořit něco takového jako bezpečnou bublinu v tom světě, který se nějakým způsobem těžko předvídatelně pohybuje někde v narůstajícím počtu nákazy. To, co je specifická situace, jak je u terénních služeb. My máme službu osobní asistence, tam oceňuji všechny kolegy, kteří vyrážejí do terénu, jsou to ti, kteří se pohybují po městě, mají tu výjimku, že se pohybovat mohou. Zároveň úplně prakticky každý z nich vlastně je v té situaci, že se pohybuje městskou dopravou během dne,
ve službě vystřídá třeba i návštěvu u dvou nebo tří klientů, tak tam je to věc, kterou pečlivě řeší kolegyně vedoucí služby a sociální pracovnice, které se domlouvají s rodinami, tam, kde u klienta funguje rodina, do jaké míry ta služba je teď nezbytná, do jaké míry je cennější, že asistent dorazí, nebo o co zase větší riziko sebou přináší, pokud se přesunuje právě po městě od klienta ke klientovi. Takže teď jsme ve fázi toho, že se domlouváme a hledáme s klienty a s jejich blízkými takovou intenzitu služby, aby jejich potřeby zůstaly naplněny a zároveň, abychom předešli právě tomu střídání se lidí u klientů. Tak, na to já bych navázal, jestli, vy jste mluvil o tom převlékání, není to vyhrocený, že se vám převlékají zaměstnanci při příchodu do práce? No tak ti, kteří přicházejí ke klientům, tak to je věc, která není výjimečná. To znamená, to převlečení se do pracovního oblečení tak pro řadu kolegů je standardní praxí, takže teď jsme zavzali některé další, jako třeba kaplanku nebo psycholožku, kterým jsme vlastně řekli, aby následovali to, co standardně dělají třeba sestry večovatelé. To neznamená, že se člověk převleče do nějakého uniformního hábitu, může mít sadu oblečení, které vypadá civilně, ale ví, že to je to oblečení, které je udržované tady v organizaci a pere se pravidelně a podobně. A doporučil byste při pohybu třeba hromadnou dopravou, když rodiny navštěvují svoje seniory, pečují o ně, aby zvážili i tenhle krok, nejenom ty roušky? Tak já myslím, že všechno, co může pomoci předejít tomu přenosu, tak je nápomocné. Troufám si říct, že pokud někam jedu a mám v plánu tam strávit delší čas, tak i to převlečení se do čistého oblečení a spolu s dezinfekcí rukou, tak může být jedním z těch kroků, který může pomoci. Já jsem dnes mluvil s několika lidmi z pečovatelských služeb a obecně ze sociálních služeb a ti mi potvrdili vlastně to, co říkáte, že rozjíždějí ta vnitřní pravidla tak, aby se ideálně ty týmy nepotkávaly, aby omezili pohyb po městě, aby asistenti nebo pečovatelé měli co nejkratší dobu strávenou v hromadné dopravě, a aby všichni nosili roušky a dbali zvýšené hygieny. Takže to asi platí ve všech službách. Překvapila mě ta obrovská profesionalita a to nasazení těch lidí. Opravdu jedou všichni naplno. Problém je, že téměř všichni říkají, že těch roušek prostě mají nedostatek. Nebo obecně i hygienických pomůcek, že ač byli připraveni na třeba chřipkovou epidemii, což je ve službách běžné a roušky na to používají běžně, tak nikdo nepředpokládal, že je bude potřebovat na takhle dlouhou dobu. A doporučil byste dneska, lidi své pomocí dělají různé věci, šíjí roušky a tak dále, vy byste doporučil, aby lidi nosili? Určitě ano, zejména pokud se pohybují v prostoru, jednak na veřejnosti, nebo pokud přichází právě k někomu na návštěvu, kde nejsou stále doma, těžko si dovedem představit, že bychom doma všichni v rodině nosili roušky, to asi i taková situace nastat může a zatím si ji těžko představujem. Z hlediska práce a výkonu té profese, tak myslím, že to je věc, která i když není nařízená, tak může být ku prospěchu. Zároveň kolegyně vedoucí sestra tak zdůrazňovala, že i ty své pomocí vyrobené roušky, tak pro ten přenos ve smyslu toho z nemocného člověka nebo potenciálně nemocného na zdravého člověka, takže plní svoji ochrannou funkci, to znamená i ty doma ušité. A zároveň to, co je potřeba dodat, tak je připomenout taky to, že i ty roušky, ať už profesionálně vyráběné nebo samo doma vyrobené, tak mají nějakou omezenou kapacitu životnost, to znamená, že je dobré je vyměňovat, mít jich víc. A nevím, jestli se z roušek stane nový modní fenomén, už jsem zachytil, že se objevují na blozích i designérsky stvárněné prvky, takže možná, že se to stane něčím, co bude zvykem používat častěji, tak jak to třeba vidíme u lidí v Asii, kde ten fenomén využívání roušek je mnohem častější než v Evropě. Taky jsem si říkal, že si udělám nějakou designovou roušku.
Teď se mi ten šicí stroj hodně hodí. Teda. Pojďme se teď podívat na to, jak pečovat o někoho blízkého, protože v tuhle chvíli se mnoha lidem možná stalo, že jsou vrženi do situace, kdy se o někoho mají postarat, ale nikdy to předtím nedělali, protože třeba dojížděla služba k tomu člověku. Nevíme, jak za 2, 3 týdny, 4 týdny bude situace vypadat. Dneska služby fungují perfektně a naplno, snaží se situaci řešit, ale samozřejmě ta situace může se zhoršit, to nevíme, jak bude postupovat ta nemoc. Jak by tedy měl postupovat člověk, který se snaží postarat o svoje nemocné rodiče nebo klidně zdravé rodiče, ale přece jenom dneska v situaci, kdy by neměli chodit ven, a nebo se stará o svého potomka s handicapem, nebo sám je handicapovaný. Co bychom poradili těmhle lidem? Já myslím, že se liší trochu situace těch, kdo do toho vstupují úplně nově, nebo je to čerstvá zkušenost, ten nějakým způsobem se s tím vypořádávají od těch, kdo už nějakou praxi mají. Pro ty, kdo do toho vstupují úplně nově, tak si troufám doporučení, které není ani tak praktické ve smyslu dělejte to a to, spíš doporučit to, aby sdíleli svoje nejistoty, obavy, otázky s těmi, o které se mají starat, aby se jich ptali, co pro ně je příjemný způsob pojmout si. A možná začít tím, že řeknou, záleží mi na tobě a rád bych byl prospěšný. A to, co budu dělat, tak dělám, protože dělám to nejlíp, jak dovedu to, jak si představu, že můžu být prospěšný, a pokud ti to nebude příjemný, pokud máš představu, že by to mělo vypadat jinak, řekni mi to. To myslím, že je jedna z důležitých věcí. Druhá důležitá věc, která myslím je teď v té fázi rozbíhající nebo nově poskytované pomoci, a možná už se to týká i těch, kteří v té péči zapojeni jsou, to, co je spojené s tou nejistotou vývoje jako nákazy koronavirem, tak je, že nevíme přesně, jak dlouho bude ta mimořádná zvláštní situace trvat. Takže vlastně máme před sebou úkol rozložit svoje síly, zdroje, které máme, na dobu možná několika týdnů nebo možná i několika měsíců. A že myslím, že i to rozhodnutí a rozhodování se o intenzitě podpory tak svádí k tomu teď jako rychle vyřešit všechno a mít pocit, že už to je hotové, ale ten vstup do péče, do pomáhání, do poskytování pomoci druhému většinou je závazek mnohem dlouhodobější. Takže počítat s tím, že musíme moje síly, zdroje, energie a způsoby, jak si ji obnovuji, vydržet na několik měsíců. Tak počítat s touhle delší perspektivou, to si myslím, že je druhá podstatná věc. A nedělat rychlá, dramatická opatření, která nemají životnost příliš dlouhou. No a myslím, že tím obecným principem, který je, tak znova se vracím k tomu, já to pracovně mezi kolegy říkám, necourat. Jinými slovy, když už někde jsem, tak strávit soustředěnou dobu s tím člověkem a musím-li dojít na nákup nebo vyřídit něco zásadního, tak zase strávit, koncentrovat ty věci tak, abych je vyřídil pokud možná jednou pochůzkou, protože s rostoucím počtem odchodů a vrávratů z toho nebezpečného prostředí do toho relativně bezpečného prostředí domácnosti, tak se to riziko zvyšuje. Děkuju. Tam bych ještě asi dodal, že by si měli seniori rozmyslet návštěvy svých vnuků a vnuček a i rodiče, kteří potřebují do práce, školy jsou zavřené, dávají děti hlídat seniorům tak, že by si to měli rozmyslet, protože děti jsou přenašeči a ne, co jsem tak pochopil, tak se u nich neprojevují příznaky, tím pádem jsou nebezpečnější. Byť chápu, že je komplikované dneska, aby někdo někoho hlídal, nehlídal, když lidi potřebují do práce, ale měli by se tomu asi vyhnout. Tak já myslím, že to je věc, která dává dohromady dvě věci. Já z vlastní zkušenosti, protože máme 3 děti, tak znám to, že ta hranice mezi tím, kdy ty děti jsou příjemným zpestřením a uživením v domácnosti babičky a dědečka, tak se střídají s tím, kdy babička a dědeček jsou nesmírně cenou pomocí pro
nás jako rodiče. Tak myslím, že podívat se na tu situaci realisticky tímhle pohledem a vzít vážně to, že zkrátka dobře ta věková skupina 70-75 plus patří z podstaty charakteru toho nemocnění mezi tu rizikovější z hlediska možných následků, tak myslím, že to je dobré brát to vážně. Na straně druhé myslím, že ten rozměr toho osobního vzkazu nebo toho oživení života seniora, praprarodiče, takže je možná dneska řešitelný a možná je to důvod k tomu rozšířit to spektrum technických možností technologického řešení. Mě překvapuje jako příklad, třeba je zvykem mezi vrstevníky našich dětí, že si nepíšou už tolik SMSky. Oni si posílají nahrané hlasové vzkazy. Jo. Takže myslím si, že tohle můžou být takové drobnosti, změnit trošku způsob toho, jak udržujeme kontakt, že nemusí to znamenat dlouhý, obtížně vlastně sledovatelný rozhovor po telefonu, kdy obě strany možná pálí ucho a přemýšlí o tom, co si říct, ale že možná se to dá nahradit krátkým nahraným vzkazem, který pošlete elektronickou cestou, kdy ten osobní vzkaz potěší, zahřeje a přitom tím vlastně tomu nevěnujete víc času, než kolik máte třeba k dispozici momentálně. Mluvím o tom proto, že například moje děti velmi citlivě nesou to, když jsme spolu a já telefonuji dlouho. Oni říkají to, když takhle dlouho telefonuješ, to tady ani nemusíš bejt. Tak myslím, že to jsou ty momenty, které se dají vyvážit a vlastně změnit a najít nové způsoby toho, jak dát najevo, stojím o tebe, mám tě rád a záleží mi na tobě. A zároveň tě nechci vystavit riziku. A to, proč za tebou nejdu, je proto, že tě mám rád a ne proto, že bych na tebe zapomněl, přesně tak. Co byste řekl lidem, kteří dneska chodí po ulicích a nenosí roušky, byť jsme je údajně vykoupili, ale těch lidí, kteří chodí stále na veřejná místa a nechrání se, je poměrně hodně, podle informací z médií. Co byste těm lidem vzkázal? Já si myslím, že každý z nás je odpovědný za to, jak se chová na veřejnosti. To, co můžu dělat minimum, je být ohleduplný kus ke svému okolí a kus té ohleduplnosti spočívá v tom, že svoji případnou nákazu nešířím nebo dělám najevo, záleží mi na vás. Ona ta rouška může mít ten symbolický moment, záleží mi na vás ostatních. Takže je to možná i výraz solidarity, bez ohledu na to, jak moc věříme ve funkci roušek, někdo namítá lidí po 15 minutách a tak dále. Já myslím, že to má dvě funkce, že to má funkci společenskou, výrazu odpovědnosti vůči společnosti a zároveň i tu ryze funkční mechanickou. Takže noste je. No, já bych tomu ještě teda dodal pro veřejnost, že osobní asistentky, pečovatelé, pečovatelky, mnoho lidí služeb sociálních používá hromadnou dopravu, protože ne všichni mají automobily a dopravují se ke svým klientům hromadnou dopravou nebo pěšky. A samozřejmě pokud lidi nebudou ty roušky nosit a nebudou mít rukavice, kožený třeba zimní rukavice v hromadné dopravě, tak můžou tyhle lidi nakazit. To nejsou zdravotníci, kteří jsou zavření někde v nemocnicích a můžou se chránit nějakým intenzivnějším způsobem, ale tímhle chráníme ty lidi v těch sociálních službách, tak já bych apeloval na to, aby veřejnost ty roušky nosila a opravdu chránila i tyhle lidi z těchto služeb. Co byste poradil seniorům, kteří mají strach, mají obavy, jsou vyděšení ze zpráv, které se na nás valí z médií. Ono je těžké nemít strach dneska, protože ty zprávy nejsou dobré a výhledy taky ne. Jaký je výhled toho, jestli služby budou fungovat, nebudou fungovat, případně jak se plánuje fungování sociálních služeb a pomáhajících služeb v sociálním sektoru v případě takovéhle krize? Jak moc se mají seniori obávat? Případně čeho, na co by se měli připravit?
nebo i lidi, kteří mají handicapované děti, nebo lidi, kteří jsou sami handicapovaní, nebo jsou nemocní nějak dlouhodobě. Na co by se měli připravit? Tak já si myslím, že prakticky jsem mohou, když půjdu se dívat na naše služby, tak, nebo zejména na službu osobní asistence, tak myslím, že můžou nastat v zásadě dvě nebo tři varianty. Jedna z nich je, že propukne onemocnění u některých z kolegů, nebo že více, větší počet kolegů bude muset zůstat doma. Pro nás to potom znamená to, že nikoho z těch klientů neopouštíme rozhodně, byť třeba nemůžeme nějakou dobu zajistit službu, a myslím si, že většina těch služeb zná životní příběhy těch klientů, se kterými se potkává, pracuje, takže to hledá potom sociální pracovnice, vedoucí služby, koordinátor týmu a tak dále, řada dalších lidí hledá způsob řešení tak, aby ten člověk nezůstal bez pomoci. Takže myslím si, že to, co můžu ujistit všechny klienty služeb, je, že nezůstanou bez pomoci ve smyslu zapomenuti a opomenuti, že o nich vždycky někdo bude vědět. To, co je ve, myslím, že je potřeba se připravit a smířit s tím, že někdy ta služba může být dostupná za cenu toho, že bude chodit někdo jiný, než na koho jsem třeba běžně zvyklý. Nebo že se rytmus té služby bude muset přizpůsobit možnostem té služby, pokud jim nebude se dostávat pracovníků. To je druhá varianta. Třetí varianta, která je, tak je, že onemocní člověk sám, kdy se vlastně stane zdrojem potenciálního ohrožení pro ty ostatní, tak tady myslím, že zatím český zdravotní systém si s touhle situací výrady umí poradit. My bezprostřední zkušenost s péčí o člověka, který by onemocněl, tak rozhodně zatím nemáme, takže potom je to věc, která bude patrně otázkou řešení ad hoc na místě, jakým způsobem vlastně tu situaci vyřešit, jestli k tomu dotyčnému, jestli dotyčný bude čerpat zdravotní služby v infekčním oddělení, nebo jakým způsobem potom to onemocnění se bude léčit, ale k tomu už budeme potřebovat i partnery, hygieniky, lékaře a další. Takže myslím, že to připravit se na to, že můžou přicházet jiní lidé, než jsem zvyklý, připravit se na to, že možná ta služba sama o sobě nebude mít možnost tu službu doručit, ale zároveň mít jistotu, že na mě nikdo nezapomněl, že vyvíjí maximum úsilí pro to, že aby za mnou někdo dorazil a přišel. To, co si myslím, že je důležitá věc, spíš otázka, jak doručit tu zprávu o tom, že v případě onemocnění je potřeba mít dostupnou pomoc a vědět, kdo se o mě postará, těm, kteří skutečně žijou sami a jsou osamělí. A to je možná apel na nás všechny, abychom se rozhlídli v tom nejbližším okolí a popřemýšleli, jestli někdo, někde kolem nás nežije někdo, kdo vlastně je osamělý. A neznamená to nutně začít pomáhat, začít poskytovat službu, ale jenom projevit zájem, a to jsou třeba konkrétně lidé, kde stojí za to, že i když máte pocit, že někdo v takové situaci je, tak se obrátit na sociální odbor městské části, kde žijete, a dát vědět, hleďte se u nás v domě, že je člověk, u kterého si nejsem jistý, jak by takovou situaci zvládnul, nebo jsem ho delší dobu neviděl. Tak možná to může být takový osobní vstup, ne nutně začít osobně jenom pomáhat fyzicky, ale zachytit tu situaci, být k ní citlivý a dát vědět právě co na sociální odbor. Když jste narazil na ty kontakty, pojďme si je probrat. Já jsem koukal na web, kam se lidé mohou obracet. Vynechám čísla hygienické služby, protože ta jsou známá a mně se celý týden nepovedlo se tam dovolat, což je pochopitelné, ale radost toho samozřejmě nemám. Nicméně stát teď zavedl linku 1212, kam se dovolat dá, a tam jsou základní informace o koronaviru, co to je, jak se to přenáší, jak se má člověk chránit, tak to je základní informace. Pak je tu pro Pražany vynikající číslo, kam se dá dovolat téměř okamžitě. Je tam mnoho rad pro seniory. Je to linka přímo pro seniory, kterou zřizuje Život 90 společně s hlavním městem Prahou. A to je číslo 800 160 166.
a tam vám podají veškeré informace o tom, co dělat v nastalé situaci. Není to jenom o koronaviru, ale je to o tom, kdo vám doveze jídlo, jak zařídit službu, pokud máte zdravotní problém, jak ho vyřešit, takže to je tohle číslo. Pokud jste pečující, tak využijte web organizace Institut sociální práce, je to web žitdoma.cz, kde najdete veškeré informace o tom, jak pečovat o blízkého, nejenom o problematice koronaviru, to tam samozřejmě je taky, ale jsou tam hlavně naprosto detailní informace o tom, jak se postarat o svého blízkého v případě, že nemáte zkušenost s péčí, tak tady najdete veškeré rady. Pak jsem narazil na, samozřejmě jsou informace na portálu Ministerstva práce a sociálních věcí o koronaviru tedy, ale těch informací o koronaviru je myslím tolik, že to už všichni zhruba víme, co s tím. A narazil jsem na web sousedskapomoc.cz. Je to banda nadšených ajťáků, kteří přes víkend udělali stránky, kde se snaží skontaktovat lidi, aby si navzájem pomáhali. Takže pokud nás posloucháte, někdo, kdo potřebujete nakoupit, nebo potřebujete roušku, nebo cokoliv potřebujete dovést, tak se podívejte na web sousedskapomoc.cz, tam se dá zaregistrovat. Já jsem mluvil s člověkem, který ho vyrobil, ujistil mě, že to je bezpečné. Já jsem se ho ptal na to, jestli lidé musí prokazovat, nebo říct o sobě, že jsou bezinfekční, nebo že se necítí být nemocní a zároveň, že nebyli trestně stíhaní, aby to bylo bezpečné pro toho člověka, kterému by pomáhali případně, tak on mi slíbil, že to tam dodají a bude to tam, aby ta služba byla bezpečná. A protože jsou to nadšenci, takže oni nepočítali s tím, že to půjde takhle rychle a nepromysleli samozřejmě všechno, snaží se okamžitě pomoct. A zároveň pokud něco děláte, šijete doma roušky, oni teď rozjeli akci, že šijou lidi doma roušky, tak je, přes ně můžete ty roušky distribuovat nebo jakýkoliv materiál hygienický, zdravotní potraviny. Takže myslím si, že přes ně je to fajn. Stejně tak jako organizace jako ADRA, Člověk v tísni, rozjeli podobné akce. Červený kříž, na ten je možné se obrátit. Takže těch kontaktů je hodně. Zároveň narazil jsem, ptal se mě člověk, co dělat, když se o někoho bude starat, tomu třeba upadne, nebo když senior upadne v koupelně a tak dále, tak to, od toho je tu městská policie, vždycky se jim dá zavolat a oni velmi rádi přijdou a pomůžou. Jo, to platí i dneska, jako to platilo vždycky. Není potřeba volat sanitku, není potřeba volat hasiče nebo státní policie, od toho je městská policie ráda pomůže, ale samozřejmě jenom v nutných případech. Není to toho, aby vám neřeší nesmysly. Opravdu je potřeba ty služby využívat rozumně a nezahlcovat je. Co jsme neprobrali, pane Lejsale, mě teď napadám. Já myslím, že spoustu věcí, které jsme neprobrali, tak vyvstanou hned, jak domluvíme. Ano, to, co já bych rád vrátil a pozornost upřel ještě na jednu věc, právě to, že řada těch webů umožňuje teď rychle nastavit, rychle rozběhnout pomoc. Já k němu doplním ještě web Nestratit se ve stáří.cz, který to téma chápe v nějakém širším a dlouhodobějším kontextu. Takže myslím, že to, co stojí za to připomenout, počítejme s tím, že to nadšení a síly potřebujeme rozložit možná na několik týdnů nebo měsíců. Tak moc bych přál všem, kteří se do té situace dostanou, tak aby jim ty síly vydržely a na straně druhé všichni, kdo nabízejí pomoc, tak aby tu pomoc nabízeli v rozsahu a v podobě, která může vydržet delší dobu, protože bude potřeba delší dobu. Tím, že odezní se dáli pán Bůh hlavní vlna nákazy, tak tím celý ten příběh ještě neskončí a bude potřeba pokračovat dál. Tak počítejme s tím, že vstupujeme do doby, která bude delší, bude trvat několik týdnů, několik měsíců a rozložme síly na celou tuhle tu dobu. Ano. Já bych ještě dodal, mě napadlo, já jsem vůbec nezmínil pečovatelské služby, které jsou, protože my hodně přemýšlíme v pražském kontextu, ale pečovatelské služby jsou všude po republice a poskytují služby nejenom seniorům, ale i lidem s dětmi, rodinám s dětmi, handicapovaným,
všem ohroženým skupinám, takže pokud potřebujete pomoc péči, obraťte se na pečovatelskou službu v místě vašeho bydliště, služby osobní asistence samozřejmě, které jsou teda spíš ve větších městech, ale fungují velmi podobně jako pečovatelská služba. A zároveň v tuhle chvíli mě ještě napadli skauti, třeba, kteří nabídli v mnoha městech pomoc. A pokud prostě potřebujete dovést jenom oběd nebo donést oběd nebo nákup, myslím, že když se obrátíte na skauty, tak tím nic neskazíte. A že skauti se rádi přihlásí k pomoci kdekoliv, asi v České republice, stejně jako mnoho dalších jiných mládežnických organizací asi. Tak a teď jsem ztratil nit ještě, možná mě ještě teda napadlo opravdu důrazně vyzvat lidi, aby dodržovali hygienu, myli si ruce, nosili roušky, nepouštěli děti ke svým starším rodičům a prarodičům. Na to bych chtěl apelovat, protože to může být nebezpečné, i když samozřejmě chápu, že to nevždy je umožnitelné. Zároveň nepropadat jako panice a zmaru, protože třeba na jednu stranu samozřejmě ta situace mě netěší, ale najednou vidím, jak obrovská vlna solidarity se projevila. A já jsem dneska mluvil s tolika lidmi, kteří dělají dobré věci. Já jsem zjišťoval, který projekt funguje, nefunguje. A já jsem zjistil, že je tady spousta lidí, kteří přes víkend udělali, někdo udělal web, někdo šije roušky, někdo je vozí do nemocnic. Je to neuvěřitelný, kolik lidí najednou dobrých je. A to, že nefunguje stát, tak jak bychom si představovali dobře, tak nefunguje. Ale nemusí to být takový problém. Jo? Ale možná jenom zbytečně se nebát, být jako rozumně vyděšený, ale ne se z toho úplně jako strachy zbláznit. A klidu si užívat to, že teď můžeme být s těma blízkýma v kontaktu a že můžeme být sami se sebou a zbytečně se neohrožovat navzájem a být sebe ohleduplný a jako užívat si to, že jo? Protože to, že pokud jsem senior nebo nemocnej doma, furt si můžu číst, furt můžu něco ušít, namalovat nebo si uvařit dobrý jídlo, že jo? K tomu jako v tom mě ta karanténa nějak neomezuje. Tak jestli já nevím, jestli se mnou souhlasíte. Já naprosto souhlasím. Já myslím, že to je zkušenost, kterou má řada lidí, kteří se ocitli už dřív v situaci, že byli závislí na pomoci druhého. Tak já myslím, že tím, že potřebuji pomoc, tím, že žiju s nějakou nemocí, tak život nekončí. Znamená to možná změnit některé zvyklosti a každopádně nepřestávat hledat důvod k tomu, proč ráno vstát a mít radost ze života. A myslím si, že to platí i dneska. Pane Lysele, já vám moc děkuju. Myslím, že to je krásné ukončení rozhovoru. Pokud vás ještě něco nenapadá, teda, co jsme nezmínili. Já myslím, že to pro posluchače víc než stačí, abychom nepřepínali i jejich trpělivost. Ano, souhlasím. Přece tam 35 minut je 35 minut. Já vám moc děkuju a přeju vám, ať to zvládnete ve vaší organizaci, stejně jako to přeju všem kolegům v sociálních službách, stejně jako všem zdravotníkům, kterým tímto posílám veliký dík. A doufám, že brzo všichni budou mít dostatek prostředků k tomu, aby mohli bezpečně vykonávat své profese. A všem nám přeju, ať jsme zdraví a ať si z toho vezmeme to lepší a ať nám to zůstane i potom, co se všichni uzdravíme, protože teď to vypadá, že jsme národ, který je plný skvělých, šikovných lidí, hodných, ohleduplných k sobě, tak by bylo fajn, kdyby to tak zůstalo. Tak nám to přeju. Tak jo. Pane Lejsele, děkuji za rozhovor. No já vám taky a doufám, že příště ten rozhovor natočíme osobně a o příjemnějších tématech, protože tohle je přece jenom trochu punk, tak pak bychom to nějak odpunkovali. Mějte se hezky a zatím naschledanou. Tak tohle byl Matěj Lejsal, ředitel organizace Sea Rider. Doufám, že jsme vám trošku pomohli v tom, jak se zorientovat v péči o blízkého, případně o sama sebe. A budu samozřejmě rád, když náš rozhovor budete šířit, aby se dostal k těm, kteří ho potřebují. Mějte se krásně a hashtag svobodný prostor. Ahoj. A ano, to je důležité, přátelé, to je důležité. Takže... Pane Lejsale, já vás tímto bezpečně zdravím do vaší organizace. Bezpečný pozdrav zpátky a
Hodně zdaru a zdraví. Mějte a se krásně. Hodně zdraví. Naschledanou a děkuju. Tu asi nevymyslel Bůh a jestli ho tak umí být zasraně krutej. V hlavě tisíc plněnej, stůl zamotanej. Život není nudnej. Není nudnej. Není nudnej.